A když jsem vstoupil do toho světa sportu, tak jsem zjistil, že vlastně ten svět sportu po té revoluci byl naprosto nepopsaný list. Tady žádný manažeři nebyli a já když jsem vlastně v 11 letech se mluvil třeba s Martinou Ingisovou a ta Martina v 11 letech 7 měsících vyhrála v Paříži jako nejmladší vítězka, vyhrála pařížskou juniorku, tak jsem najednou zjistil, jaký zájem o ní byl, jak se dá prodávat. My jsme tehdy vyhrávali jeden titul za druhým. Byl tam ještě Karel Nováčku, já jsem měl 3 roky v týmu Janu Novotnou. Bylo to pikantní, vlastně za mě jednu dobu hrála první a druhá hráčka světa, jo, za Prostějov. Takže byl jsem na finále Grand Slamu ve Wimbledonu, kde hráli proti sobě, kde to bylo pro mě velice obtížné, protože vpravo seděla Betty Stovejová, Hanka Madlíková, vlevo jsem seděl já, zmlaný, jo. A teď jsem tam chtěl zatleskat, protože Martina vyhrála 6-2 ve třetím, ale musel jsem se chovat diplomaticky, protože jsem byl sledovaný. No, a Martina byla hrozně prima holka a ve své době byla neskutečně šikovná.